Čus lidi, v dnešním videu tady hraju Minecraft. No a v dnešním videu tady budu s nikým, tady budu hrát si jenom svůj server. Už to natačí to? Jo, asi natačí. No a můžete vidět, jak jsme ho společně s Majou vybudovali. Tady máme třeba vodu. Roku, ale víte co, já strašně miluju třeba v Minecraftu. Víte co je to za blok? Tenhle blok. Takže strašně rád to spavím, že vždycky naházím úplnej ranec TNTček a pak to odbouchnu. Mě trošku ten telefon nereaguje, no. Já myslím, že tohle video by stačilo, takže pokud se vám dnešní video líbilo, dejte like. Počkejte minutku. Dejte like, odběr a zvoneček, pokud nejste. To je vše, tak zatím nashledanou. To mám ukončit. Pojď.